Vítejte u dnešního videa. Léto, procházky v lese, odpočinek na prosluněné louce nebo práce na zahradě. To vše jsou radosti, které neodmyslitelně patří k teplým měsícům. Spolu s nimi ale přichází i neviditelné nebezpečí v podobě malého, ale zákeřného parazita, klíštěte obecného. Ačkoliv samotné přisátí klíštěte nebolí a často si ho ani nevšimneme, následky mohou být fatální. Klíšťata jsou totiž přenašeči řady nebezpečných chorob, které mohou zanechat trvalé následky a v krajních případech dokonce ohrozit život člověka. Pojďme se tedy nyní podívat podrobněji na ty nejhorší z nich. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Limeská borelioza. Limeská borelioza je nejčastější nemocí přenášenou klíšťaty v České republice i v celé Evropě. Způsobuje ji bakterie rodu Borrelia, která se do těla dostává ze slin infikovaného klíšťete. Její zrádnost spočívá v plíživém průběhu a schopnosti napodobovat celou řadu jiných onemocnění, což často stěžuje diagnózu. Borelioza jako taková má tři stádia, která se mohou prolínat. První stádium poznáme asi všichni, když několik dní až týdnů po přisátí se v místě vpichu objeví typická červená skvrna s blednoucím středem. Tato skvrna se postupně zvětšuje a mnohdy nesvědí ani nebolí. Často ji doprovází únava a příznaky podobné chřipce. Ovšem problém je, že u zhruba poloviny nakažených se skvrna vůbec nemusí objevit a nemoc tak může nepozorovaně přejít do dalších stádií. V tuto chvíli se bakterie začnou šířit krevním řečištěm po celém těle. Týdny až měsíce po nákaze mohou napadnout nervový systém, což se projevuje zánětem nervů, obrnou lícního nervu, bolestmi zad a silnými bolestmi hlavy. Mohou také postihnout srdce nebo klouby. Ve třetím stádiu, tedy měsíce až roky po infekci, může neléčená borelioza přerůst v chronické problémy. Nejčastěji se jedná o chronické záněty kloubů. Může také dojít k trvalému poškození nervového systému s projevy, jako jsou poruchy paměti, chronická únava nebo poškození kůže. Boreliozu ale naštěstí lze léčit antibiotiky, kdy klíčové je včasné zahájení léčby. Pokud je nemoc diagnostikována v prvním stádiu, léčba je většinou rychlá a úspěšná. V pozdějších stádiích je léčba mnohem složitější, delší a ne vždy dokáže zcela odstranit všechny následky, zejména ty chronické. Klíšťová encefalitída. Pokud bychom měli sestavit žebříček nebezpečnosti, klíčová encefalitída by bezesporu obsadila jednu z nejvyšších příček. Jedná se o virové onemocnění, které napadá centrální nervový systém, mozek a míchu. Na rozdíl od jiných nemocí zde neexistuje specifický lék, který by virus zničil. Léčba je pouze symptomatická, tedy zmírňuje příznaky, jako jsou horečka a bolest, a tělo se s virem musí vypořádat samo. Onemocnění má typicky dvoufázový průběh. První fáze, zhruba 1 až 2 týdny po přisátí, se velmi snadno zamění za běžnou chřipku. Objeví se horečka, únava, bolesti hlavy a svalů. Mnoho lidí si v této chvíli neuvědomí vážnost situace. Po několika dnech totiž příznaky odezní a nastává období klidu, které trvá zhruba týden. Člověk se cítí zdravý. U části nakažených se ale nemoc vrátí s mnohem větší silou a virus naplno udeří na nervový systém. Příznaky jsou dramatické. Vysoké horečky, kruté bolesti hlavy, světloplachost, stuhlost šíje, zvracení, poruchy vědomí, třes a dezorientace. V této fázi může dojít k zánětu mozkových blan, zánětu mozku nebo obojího současně. Klíšťová encefalitída je nebezpečná v tom, že i po uzdravení si zhruba třetina až polovina pacientů, kteří prošli druhou fází, odnáší trvalé následky. Mezi ně patří chronické bolesti hlavy, poruchy soustředění a spánku, deprese, obrny končetin či obličejových nervů a dokonce poruchy sluchu. V nejvážnějších případech, asi u 1% pacientů, končí onemocnění smrtí. Tou největší zbraní proti klíšťové encefalitidě je přitom očkování. Je to jediný spolehlivý způsob, jak se chránit. Vzhledem k závažnosti nemoci a absenci specifické léčby je vakcinace vysoce doporučená pro všechny, kdo tráví čas v přírodě.
Kromě těchto dvou hlavních hrozeb mohou klíšťata přenášet i další patogeny, jako je například anaplasmóza, bakteriální onemocnění podobné chřipce s vysokými horečkami, bolestmi hlavy a svalů, které může způsobit vážné komplikace u lidí s oslabenou imunitou. Babesioza, parazitární onemocnění napadající červené krvinky, podobné malárii. Projevuje se horečkou, třesavkou a únavou. U starších osob nebo osob bez sleziny může mít velmi těžký průběh. Rickettsiózy. Skupina bakteriálních onemocnění, která způsobují horečky, bolesti hlavy a vyrážku. Tyto nemoci jsou sice vzácnější, ale jejich nebezpečí spočívá i v tom, že jedno klíště může přenášet více patogenů najednou. Taková koinfekce, například boreliózy a anaplasmózy, pak vede k těžšímu průběhu a komplikovanější diagnostice i léčbě. Takže, jak už kdysi někdo moudrý řekl, nejlepší nemoc je ta, kterou vůbec nedostanete. A v boji proti klíšťatům to platí dvojnásob. Pokud se často pohybujete v přírodě, je důležité alespoň minimalizovat riziko, že do kontaktu s klíšťatem přijdete. Proto používejte vhodné oblečení a repelenty. Po návratu z přírody se vždy důkladně prohlédněte a případně klíště co nejdříve odstraňte. A po odstranění klíštěte, místo vpichu a svůj celkový zdravotní stav sledujte několik týdnů. Při objevení červené skvrny nebo chřipkových příznaků okamžitě vyhledejte lékaře. A pamatujte, proti klíšťové encefalitidě existuje spolehlivá ochrana v podobě očkování. Předtím, než se do vyndávání pustíte, na klíště nenanášejte žádné oleje nebo masti, které by ho mohly udusit. Klíště může totiž vyvrhnout obsah střev do rány, čím se zvyšuje pravděpodobnost přenosu nákazy. Pro jeho rychlé usmrcení a znehybnění si můžete pomoci speciálním gelem, který běžně koupíte v lékárně. Dále samotný proces vyndávání klíštěte, ať už je to pinzetou, kartou nebo kleštičkami, je následovný. Uchopte klíště co nejblíže kůži a mírným tahem ho pomalu vytáhněte. S klíštětem se rozhodně nesnažte nijak točit nebo ho mačkat a dbejte na to, abyste ho neroztrhli. Pokud použijete vatovou tyčinku, klíště se snažte vyvyklávat ze strany na stranu, dokud nepustí. Jestliže se vám nepodaří klíště vyndat i z kusadly, které zůstanou v kůži, není třeba propadat panice. Ze samotných kusadel by přenos infekce hrozit neměl. Tělo si s nimi poradí jako se zadřenou třískou, takže se vydrolí nebo vyhnisají. Ránu po vyndání klíštěte je třeba vydezinfikovat běžným dezinfekčním prostředkem a v několika následujících týdnech pak sledujte, jestli nedošlo k začervenání. Pokud ano, zastavte se u svého lékaře. Vyndané klíště také nikdy nerozmačkávejte v prstech, protože jeho obsah může být infekční. Pokud chcete zjistit, jestli bylo infikováno, vložte ho do igelitového sáčku a odešlete na přezkoumání do laboratoře. Nakonec důkladně vydezinfikujte i použité nástroje a umyjte si ruce teplou vodou s mýdlem. Tím je váš boj s vyndáním klíštěte úspěšně dokončen. A nebylo to tak náročné, že? Ještě nakonec můžeme dodat, že postup vyndávání klíšťat svým domácím mazlíčkům je totožný s tím jako u lidí. Použijte speciální kartičku nebo háček se zářezem a klíště mírným tahem pomalu vytáhněte. Zkontrolujte, zda jste ho vytáhli celé a ránu vydezinfikujte. Poté důkladně vydezinfikujte i použité nástroje a umyjte si ruce. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.